on the road again. No a naše další zastávka je Yellowstonský národní park. Yellowstone je nejstarším národním parkem v Americe a byl založen v roku 1872. Tento park se rozkládá ve třech amerických státech a těmi jsou Montana, Idaho a Wyoming. No a Yellowstone je samozřejmě unikátní tím, co všechno se tady nachází. Mimo jiné je tady více jak 500 gejzírů, což je vlastně nadpoloviční většina všech gejzírů na celém světě, tak se nachází právě tady v Yellowstone. V Yellowstone se nachází přes 10 000 geotermálních jevů a kromě těch gejzírů jsou to právě hot springs nebo horké prameny, potom my jsme to pojmenovali bublající bažiny a potom vlastně jenom pára, která uniká z podzemského povrchu. A samozřejmě tohle všechno je podtržený tím, že pod celým Yellowstonem se nachází obrovský supervulkán, který když by vybouch, tak nám úspěšně zničí pravděpodobně celý svět. Ale nebojte se, bouchat by to nemělo. Tak my jsme se teďka vecpali na jednu komentovanou prohlídku od jednoho rangera a dozvěděli jsme se spoustu zajímavých věcí a tak jsem si říkal, že se s váma o to podělím. To zajímavé, co nás asi nejvíc jako překvapilo nebo co jsme nevěděli, tak byl vlastně rozdíl mezi těma horkýma pramenama a těma bublajícíma bažinama, jak jsme to nazvali a přeložili. Tak vlastně ten největší rozdíl je v tom, že ty bažiny jako takový, tak veškerá ta voda pochází z tajícího sněhu, z deště a tohleto. A jenom do toho vlastně probublává ten vzduch ze spoda. To, co se uvolňují všechny ty plyny z těch sopečných věcí tady pod zemi, podzemí a to bublá. Když to ty horký prameny jako takový, tak tam je ta podzemní voda, která s těma plynama utíká na povrch a dělá to ty gejzíry a takhle. Takže to jenom, abych doplnil Verču. Takže tohle byla naše vícedenní zastávka v Yellowstonu. Yellowstone úplně paráda, rozhodně stojí za návštěvu, my jsme to strávili 3 dny. Hrozně rozmanitý, od kaňonů, vodopádů, všech typů těch geotermálních jevů. Mm-hmm. Opravdu paráda. A je hodně zvířat, tady je bizoni, medvědi jsme tady nepotkali, veverky, jeleni, elkové, všechno prostě, takže opravdu je tady to hodně co vidět. No a další zastávkou je... Národní park Grand Teton. Park, který leží na jih od Yellowstonu, jmenuje se podle jeho nejvyšší hory, která má bez 1 metru 4200 metrů nad mořem. Lidi sem jezdí pro bohatý wildlife a pro tyhle ty nádherné hory, které jsou za náma, takže my ho jdem prozkoumat.
No a my máme za sebou návštěvu Grand Tetonu, moc se nám tu líbilo. Určitě krásný park, který by stál za toho prohajkovat víc. Našlo by se tady asi víc cest, i možná více denních hajků, ale asi na to nemáme ani čas, ani energii, ani chuť. Takže my jsme ho projeli dneska, během jednoho dne vlastně. Spoustu krásných zastávek, nádherný, vysoký hory. No ale my už frčíme dál.